Ježišmarja, no to já mám zážitku z vlaku. I am from modeling agency. You want go for casting? Vítejte u další srdcovky, dneska jsem na speciálním místě a dokonce tady mám speciálního hosta, teda pro mě není tak speciální, protože jsme spolu byli 8 let na Gimplu, ale je to Láďa Zibora. Čau. Ahoj, ahoj. Láďa, to točí. Láďa Zibora je můj spolužák, je to spisovatel, cestovatel, dobrodruh, co jsi ještě? Jsi línej, jsi poměrně dost línej. To jsem, to víš jenom ty. Teď už to víme taky. A dneska mě budeš učit nějakou aktivitu, kterou rád děláš offline, která je tvoje srdcovka. No, a je to? Je to tak, je to ježdění vlakem. Jízda vlakem jsou vlastně chvíle nuceného offline režimu, protože zejména ty moderní vlaky jsou poměrně dost stíněný, takže tam ten signál ani nemáš, takže ty vlaky mě vlastně učí být offline. Já bych rád podotknul, že Jitka na svůj telefon, a ona to teda sundala, ale ona má takový řetěz, vypadá jak rapper s ním, a je to taková fakt masivní železná věc. Já ho kvůli tobě vyhrám, až budeme v Berouně. Dělá kabelku. No. Takže jsem Láďa Zibora, sedla jsem si do vlaku, co teda nejčastěji děláš? Spíš? No, dost často si ve vlaku vyřizuju maily teda, ale to asi do pořádnosti, co v karepatří. Dost často si čtu, to je super, já vždycky sebou vozím knížku totiž, to je... Ježdění vlakem se totiž dá jako naučit. A základ je, vždycky, když člověk jede vlakem, tak mít sebou knížku. A druhá věc je mít všechno nabitý, protože nikdy nevíš, jak dlouho pojedeš. Takže když chceš dělat něco na počítači a tak, je dobrý mít všechno nabitý. Takže vždycky sebou vozím knížku. A dneska čteme? Sapiens, to je taková knížka o vývoji lidstva. A vždycky sebou vozím nějakou svačinu, dneska teda ne, protože jedeme jenom kousíček. Ale já ji pro tebe mám, já mám svačinu pro sebe, můžu se podělit. Jo, já jsem ti vzal čokošku, Jitko. To nejím. Já jsem koukal na tvoje fotky a říkal jsem si, že máš ráda sladký asi. Tak jsem ti přivez čokoládu. A takže si buď čtu, občas si povídám s lidma, který potkám, ale jako zase tak často ne. A... Zakládáš si knížku fotkou. Jo, to je mimochodem fotka z mé oslavy narozeniny, o které si Jitka do nedávna myslela, že to byl třídní sraz. Jo, kolik času strávíš ve vlaku? Dost často píšu ve vlaku taky, jako na notebooku, knížky třeba a tak. Kolik času, hodně času strávím ve vlaku. A teď bývám třeba 4 přednášky týdně na 4 různých místech a vždycky jdu vlakem, takže já týdně ve vlaku strávím klidně 15 hodin třeba. A teď budeš mít novou knížku. Je to tak, teď mi vyjde knížka Prázdniny v Evropě, je čtvrtá knížka, kterou jsem napsal, a je o cestě stopem po Evropě. Protože kromě toho, že já cestuju těma vlakama po republice, cestuju různě po světě, různýma způsobama, dřív jsem chodil pěšky, a teď jsem objevil kouzlo autostopu, takže moje nová knížka je o stopování, projel jsem stopem 15 zemí. A skvělý na tom stopování, že se pobavíš s těma řidičima, který tě vezmou. A že stopaře neberou normální lidi, stopaře berou lidi jenom lidi, kteří se nějakým způsobem zvláštní, takže stopování je čas. Je zážitek. Ne, že stopování je vlastně trávení času s divnýma lidma, což dělám hrozně rád. Díky, a proto jsme kamarádi už 8 let. Je to tak, no to víc, Jitko, my se déle známe, než neznáme, my se známe od 12, teď je nám skoro 30, takže se známe. Abych sám sebe ještě víc ubezpečil, že tuberkulózu nemohu chytnout, propočítal jsem si, že pravděpodobnost 1:30 000 zhruba odpovídá šanci, že se vaše spolužačka ze střední stane českou mis. A vzpomněl jsem si na rok 2011, kdy se českou mis stala Jitka Nováčková, má spolužačka ze střední. Máš nějaký úplně šílený zážitek z vlaku? No ty Ježiš, máš hrozně no, to šílený já mám zážitek z vlaku. Třeba se mě stalo, a to bylo, když jsem ještě měl dlouhý vlasy, tak já uznávám, že když člověk se špatně podívá, tak se mohlo vypadat trochu jako žena. A jsem nastoupil do vlaku a tam smrdělo cigáro v tom vlaku. A já jsem jenom tak jako sám pro sebe jsem si řekl, oho, tak tady si asi někdo zapálil. A najednou vyskočil, a to bylo jako pro mě, jenom jsem tak poznára. A vyskočil skupé týpek a zařval. A už jsem si zapálil cigáro, jsem přišel, tak drž píču, nebo dostaneš přes kundu. Tak jsem držel píču, abych nedostal přes kundu. Moc se nepochopil vysvětlení, že si nezapálil v tom vlaku, ale že už tam s tím zapáleným cigárem přece přišel, takže to úplně v pohodě. Láďa,
si u vás nechat tašku? Pardon. Takže, jsme na místě. Jsem Láďa Zibura, mám dneska přednášku, řekněme, teda nejdeš dneska spolu. No, nemám úplně přednášku, já mám magnetickou rezonanci. Dobře. A já jdu magnetická rezonance, zažila jsi to někdy? To je, zažila, no. To je jako startovat ve vesmírné lodi, to je dobrý. Tak ale to je strašně dlouhý teda. Jo, no. No mohli vždycky pípat, když za ním bude překážka. To je opřího. Jako když ty srdci. Jo, díky. Já už se chtěl, ne? My jsme se špatně učili právě, když jsme se nechali vyhodit před maturitou a teď a nic jiného nám nezbylo, no. Teď nám nezbylo, než se živit v reklamu na produkty. Aha, tak čau. Ty jezdíš hodně často po republice, protože máš miliony přednášek. Po republice, to je nějak jako přednášky o cestování. Ohledně těch tvých knížek teda. Na který lidi chtějí chodit. A díky tomu jsem asi, už jsi byla třikrát, no. To minimálně, že jo? Já mám vždycky zadarmo. Jinak by nešla. Vojta byl taky. Vojta byl taky, no to je výborně. Prosím vás, kdo jste byl na přednášce Ládi Zibury, napište mi to do komentáře a dejte mu tam nějakou zpětnou vazbu, může být i negativní, jo? Já mu řeknu, ať si to nečte. My to vymažeme. A každý je stojí úplně třeba tady po tomhle mostě, hele, podívej se, zámečky lásky v Berouně. Hele, to bychom si mohli nějaký, ale viď? Co, že bychom si tam nějaký připli? Že bychom si tam nějaký, máš nějaký zámeček? Mám náplast. Tak nic. Jitko, ale my si asi nemůžeme sem připínat na zámeček lásky, ty máš finskýho fotbalistu. Vadilo by to Adriáně? Ne, kdybychom jí to neřekli, tak by jí to nevadilo. Tak jí to neřekneme. A pěkně dneska v Berouně. Je tu krásně, je tady spousta lidí. No, tak. A je to tu fakt hezký. Podívej. Ale tady to je normálně na fotku. Podzimní světlí to v Praze vůbec nemáme. To je normálně na Instapost. To je... Vojto, udělej nám jeden. Dobrý. Hele, a jsme v centru. Tak tady jsem třeba nikdy nebyla. Já jsem tady taky ještě v životě nebyla. Ale fakt se mi tu líbí. Co máš nějaký jako fakt creepy zážitek s fanouškama třeba, nebo na nějaký přednášky, nebo kdy se ti něco fakt nepovedlo, jak jako... Jo. No hele, mě jednak lidi, když mě zná jako omezená skupina lidí, kteří se zajímají o to cestování, a mě spíš lidi znají jako jméno, než jako ksicht, což je super, protože mě znají třeba z knížek. No, takže mě zase to jako nepoznávají lidi, až by se na ně vrhali na ulici, to se mně neděje vůbec. Jo. Naopak se to spíš děje v takové příjemné intenzitě, že třeba dvakrát do týdne za mnou někdo zajde a chce podepsat knížku, nebo řekne, že mě má moc ráda jeho matka, to je dost častý. Nebo babička, to je dost častý příběh. Tvůj nejoblíbenější, nejlikovanější příspěvek byl o... To sdílelo asi 10 000 lidí, no. Nebo možná přeháním, možná 5, ale... O záchodech těch záchod, protože v jednom druhu vlaků jsou tam ty regionální vlaky, tak jsou jako nějaký záchody. Jo. Jež, a to jsou ty otvírací. Jo, a ještě je tam jako poměrně dobře vidět, kdo tam jde. Oni jsou situovaní uprostřed toho vagónu a odevídají se takhle do buku a oni se odevídají tlačítkem. Co ti to otevře a dost jako pomalu a takhle trhaně se to otevírá, co ti to otevře, ten trůn prostě tam jako vstoupíš, teď máčkneš tlačítko, že se to za tebou zase zavře, jenomže jméno samostatné tlačítko pro máčknutí, a, teda pro zamknutí, samostatné tlačítko pro zamknutí a lidi jsou zvyklí z těch českých dach, nebo lidi jsou zvyklí z vlaků, že se obvykle zamyká tím čudlíkem no. Takhle a teď si říkají, aha, tak tady to má jako ve Star Treku, tak se to samozřejmě zamklo za mnou, když se to zavřelo, ale ne, ty musíš zmáčknout tlačítko pro zamknutí a když to neuděláš, a to je fakt scéna, kterou zažil každý, kdo často jezdí vlakama, tak prostě tam sedíš na tom záchodě, děláš, co se musí stát a přijde další člověk, nic netušící, zmáčkne to tlačítko pro to odevření těch dveří a se začalo nepomalu trhaně odevírat ty dveři, ty tam sedíš na tom záchodě. A nemůžeš to ani zavřít? Tlačítko pro zavření dveří je moc daleko z té výsy, aby si se tam mohla natáhnout. První reakce toho člověka, který začal odevírat ty dveře, je, že šmory začne mačkat, aby se to zavřelo, ale tam tlačítko pro otevírání a zavírání dveří je jiný, takže si musí ještě všimnout, že pod tím je tlačítko pro zavírání dveří a když ho najde, tak musí zmáčknout tlačítko pro zavírání dveří, ale on se nejprve musí ukončit ten cyklus otevírání těch dveří, protože tím zavřít nejdou. Takže to úplně odhalí toho člověka na tom záchodě. A pak teprve to nezavřít. A je to skvělý prostě. Úplně jako... A teď mě tam psali do komentářů různý lidi, kteří to zažili. A co v souvislosti s tím zažili, že třeba někdo potkal paní Polku, stará paní z Polska. A že když viděla, že někomu to odevírá, tak si strhla kabát a tak ho zaclonila vlastním kabátem. Tak čau.
A ty jsi si vzal to? Ty si čukáš, to je flat white. Jo. A tenhle limonáda je skutečně bez cukru. Já jsem se trošku styděl ti to objednávat. Styděl, že to je bez cukru? Tak jsem říkal. No, já bych prosil, ještě bych prosil k tomu jednu limonádu bez cukru. Není to pro mě. Říkal jsem, když tak mě klidně dejte tady tu limonádu o stok a řekneme, že je bez cukru. A je tu rozhodná. Ale i tu jsem identifikoval pouhým pohledem takhle v náměstí. Tam se můžeme jít podívat. To je další věc, kterou dělám rád v těch městech, které neznám tolik, že tak jako koukám, když zahlídnu rozhlednu třeba, tak se tam vypravím. Necítíš se sám? Když bych takový byl i ve skutečnosti, jak se to popisuju. No jo, připravám si sám občas, hlavně když třeba máš večer přednášku, tam jsou ty lidi tohle, a pak bude jdou všichni a ty tam zůstaneš sama a teď si jako balíš ty své věci a jsi sama v cizí městě. A já naštěstí už většinou v těch městech, kam jezdím, mám kamarády nějaký, se kterýma pak vždycky si jdu někam sednout a druhý den zajdem na oběd třeba. A když jezdíš na ty svoje dlouhé vejlety? Jo, takhle. Tak prostě... Já totiž cestuju vždycky sám, to jsme zapomněli říct. No ty jsi totiž začínal jezdit s kámošem, s Michalem, ale nikdy to... mám. Já jsem moc nesnesitelný na to, abych cestoval s nikým. Ale zase, když jsi sama, tak to vnímáš všechno mnohem intenzivněji. Více se známí s těma místníma a máš víc svobody prostě, že nemusíš o nikoho mít strach a nemusíš přemýšlet o tom, co on chce nebo nechce. Takže je to mnohem lepší na zážitky být sám, že to tak jako přitahuješ. Lidi jsou zvědaví, proč jsi přijela sama, nikdo se tě nebojí, líp se stopuje jednomu člověku. Co si myslíš o Finsku? Já mám finskýho přítele a mně se hodně líbilo, že jsme si dostkrát notovali, že jsem ti já vyprávěla svoje historky, ty jsi mi vyprávěl svoje historky, jo, jako Finsko, oni tam neumí skvělý, vůbec tam ten small talk, prostě takový to, jak se máš, a to neexistuje, oni mluví jenom, když se něco fakt děje a potřebuje něco fakt vyřešit. Jo, to bylo, ale mě baví, když jsou někde takový svérázní ty lidi a ty Finové jsou jako jiný než lidi v jiných zemích Evropy, který se navštívil a vlastně to s nima moc bavilo, jak tam ti veze stopem ten řidič a to jako mlčí. A třeba 5 hodin takhle jedete, protože tam je všechno daleko ještě. Řekneš. Jo, tohle nezastavíme, řekneš. Nezastavíme na kafe někdy. Hm? Tak jo. Tak až někde bude pumpa, tak jo. A vám tam moc pump není, jo, takže z půl hodiny mlčíte. Hele, pumpa. Tak já tu zastavím. No úplně skvělý, vlastně ty lidi nemluvějí. To je super. Nejsem si úplně jistý, zda jdeme na rozhledu správně, ale... Já ji už totiž ani nevidím, tak... Jo, takže s tebou uvidím ještě medvědy. To by mě nenapadlo. A oni se nám vzdalujou teď. Kuba, Vojta a Matěj se jmenujou. Hele, Vojto, máš tu svýho medvěda. Hele, podívej. Přesně takhle vypadá kusů mojí volky. Maslíku. Podívej to hovno. Já vidím to hovno. Má hemeroidy, jasně. Cože, to poznáš podle hovna? No, protože je v něm krev. Yeah. Tada! Město Beroun. Město Beroun. Tady stanula kněžna Libuše, to se málo ví, ale na tomhle kopci rozhlédla se a řekla, tak tady ještě ne. Láďo, já ti moc děkuju za celý dnešní den, dá se říct. Já děkuju za pozvání, děkuju za pozvání, tak. Děkuji ti moc, určitě... Ty máš peřovou bundu, to je příjemné. Mám, no. A teď mě šáháš na mikrofon, takže nebudu slyšet. Je to peřová bunda, Jitko, nebo to jsou jenom zásoby na zimu? Určitě sledujte Láďo Ziboru na jeho sociálních sítích, Prince Ládík na Instagramu. Můžete mě sledovat i v reálném životě, ale tomu se říká stalking a ten je zákonem zapovězen. Na webových stránkách Prince Ládík si můžou najít i přednášky, že jo, to děláš po celé republice. Je to tak, na princeládík.cz no, je seznam přednášek. A pak knížky samozřejmě vykoupíme, knihkupectví a tak dále. Děkuju, to je moc milé. Děkuju za pozvání, byl to moc příjemně strávené odpoledne. Tak jo. Kupujte Jitku. Věš už. Je dobrá.